Zdarec, já vás vítám u dalšího videa a u další ochutnávky. Dneska se podíváme na značku Ripe Vapes a mám tady letní chladivou řadu. Jedná se o ovoce na ledě. Všechny tři kousky jsou ovoce na ledě. Jedná se o klasický shake and vape, neboli long fill, kde máte v lahvice aroma. Vy ho dolijete svojí bázi, v mém případě použitá báze jako vždycky Imperia a doba ležení je tam 2 až 5 dní, já jsem to nechal týden. Takže to mám dostatečně naleželý, no a jsem na to hodně zvědavý. I když kdo mě zná, tak ví, že jsem na buchty a úplně nejsem na to ovoce, ale vzhledem k tomu, že jsou venku 30, tak úplně nepohrdnu něčím ledovým. Já vám přečtu nějaký info o téhle řadě, nebo o značce Ripe Vapes, protože určitě znáte jejich ochucený tabáky. Ripe Vapes jsou populární svými příchutěmi, pocházejícími ze slunného Los Angeles v Kalifornii. Tito odborníci přes příchutě si pro vás připraví sérii kombinací s různými druhy ovoce a kulády, vždy však s precizní odměřeností. Pokud jste tedy skalními fanoušky ledových příchutí, rozhodně byste se neměli nechat příchutě značky Ripe Vapes ujít. 60 ml lahvička, 20 ml aromatu, doba odležení 2 až 5 dní, jak jsem říkal. Ripe Vapes, California, USA. No, jsem na to hodně zvědavý, jak se s tím popasujou. Ochutnávat budu jako vždycky na mechanice Kennedy Vindicator. Mám tam dual coil klepny z nichromu a prémiovou vatu. Já se tam ještě dokápnu. A budu začínat prvním kouskem, který se jmenuje Watermelon Freeze, což není úplně nějak extrémně nápaditý, tohle můžu dát stranou. A popisek je tady naprosto jednoduchý. Šťavnatý vodní melon s řádnou dávkou kulády pro zcela úžasné letní osvěžení. Takže nic jiného než melon a led bychom tady neměli očekávat, což je naprosto úplně jednoduchá příchuť. Což nemusí být špatně. No, melon, vodní melon na ledu. Ta chladivost tady není nějaká extrémní, víte, že já ty chladivky moc nemusím a tady jsem naprosto v pohodě s tím na mechanice. Takže chladivost je úplně v pohodě. Jo? Kdo se bojíte chladivek, tady se nemusíte bát. Já tady mám trošičku problém nebo pochybnost o samotném melounu. Protože chuť toho melounu není ani žvíkačková, že bych řekl, že se jedná o žvíkačkovou chuť melounu, nebo že se jedná o extrémně sladký melon. Ten melon není ani žvíkačkový, není ani sladký, ale já vám popíšu přesně, co tam cítím. Vemte si, máte výborný melon, to červený samozřejmě jíme a ta slupka se vyhazuje. A jak se dostáváte z fáze z červené na tu bílou, na takovou, jak tomu teďka říct, slupku, taková ta dužina, co ještě na té slupce, a kousnete do toho, tak to tam cítím. Já tam cítím takovou už tu kůru nebo vyloženě z toho melounu. Jo? Každý z nás to kdy ochutnal, že prostě jak to hlodal, tak se dostal úplně až dolů, tak ta spodní vrstva. Jo? Máme červený meloun, sladký, výborný, který jíme, pokud teda se trefíte dobře, že máme i melouny, které prostě sladký a dobrý nejsou, občas se prostě stane. A já preferuji bezpeckový. A jak se dostaneš úplně dolů, a už si jakože řekneš, že to vyhodíš a ještě si to chceš prostě ještě jako dojet, tak ten spodek, ta bílá vrstva, tak to cítím tady. Je tam samozřejmě určitá sladkost, náznak takové té i sladké melounové chuti, ale já si každým potahem prostě připadám na takovou tu, fakt já nevím teďka, jak to nazvat, si řekněme dužinou, ale kdybych rozkousl pecku od toho melounu. Každý ten potah je trošičku jiný. Já to mám naleželý týden, takže si myslím, že ty chutě jsou tam úplně nejlíp prolnutý. Ale nemůžu úplně vyloženě říct, že by mě to nechutnalo. Možná je tam takový to mírný zklamání, kde jsem čekal takovou tu sladkou melounovou chuť. Jo, vyloženě sladěčkej meloun.
Hlavně jsem doufal, aby nebyl žvejkačkovej. Ale já teď dostávám fakt takový ten spodek, jak když možná rozkousal pecky a trošičku toho. Takže dá se říct, opravdu se dá říct, že ta chuť toho melounu je určitým způsobem věrohodná. Ale není to meloun, který já bych vyloženě jako po něm toužil, chtěl bych ho znova vapovat. Takhle, když se nad tím člověk zamyslí, opadne takový to první zklamání, tak si řekne, jo, ono to jako melounový je, ale ne tak, jak má člověk asi rád. Takže tohle, za mě tohle ne. Jo? Kdybych se měl rozhodnout, jestli ano nebo ne, tak za mě ne. Tohle mi prostě tak nějak nejede. Jako snažil jsem tam najít trošku nějaký potenciál, který tam vidím právě, že v rozkousané pecce, protože opravdu to odpovídá té dužině nebo té pece. Já teďka nevím, jestli to červený, jestli se mu neříká dužina, tak promiňte, asi jsou možná idiot, ale prostě nevím, jak se říká tomu spodku bílýmu. Jo, ale možná jste, nebo spíš jste určitě pochopili, co jsem tím myslel. Takže za mě spíš ne, melon ne. Jdu na další kousek. Jako další je tady melon freeze, takže další melon. A jedná se o šťavnatý mix zralých melounů, kterým v chuti dominuje žlutý. To vše navíc řádnou dávku kulády pro zcela úžasné letní osvěžení. No. Takže žlutý melon. Já ho mám rád. I když to vypadá jak takový ten kantaloupe, ale jo, asi to bude žlutý. Voní nádherně. To musím nechat, ten voní nádherně. Tady musím říct, že se to povedlo. Protože opět se dostáváme k určité věrohodnosti, ale tady je z toho cítit chuť žlutého melounu. Pokud znáte žlutý meloun a víte, jakou má specifickou chuť, že to je něco mezi vodním melounem a okurkou, jo, že to je takový jako celkem zvláštní a když trefíte na dobrý kus, na dobře zralý kus, tak je ten meloun naprosto vynikající. Jo, mám ho rád stejně jako gália a tak dále, musíte vždycky mít takový ten vyzrálej úplně dobrý. Ale ta chuť toho žlutého melounu tady je. Musím říct, že ta chladivost je opět zase spíš na nižší úrovni. Já jsem s tím spokojený, ta chladivost mě maximálně vyhovuje. Ale po chuťové stránce, já si nemůžu stěžovat, já opravdu cítím chuť žlutého melounu, takže chutná to jako žlutý meloun. O tom, že já úplně nepotřebuji vapovat žlutý meloun, a nějak mě to úplně nerajcuje ta příchuť, tak dávám tomu prostě jakože OK, jakože palec nahoru, protože je to chutná to jako žlutý meloun a je to akorát tak ledový. Takže já nemůžu tomu likvidu nic vytýkat. Prostě chutná jako žlutý meloun, tak jak je v zadání, tak jak je v popisku a to je asi hotová věc. Takže žlutý meloun se povedl. Rozhodně mě ta chuť sympatičtější, jak ten vodní meloun, protože tady je i příjemná sladkost, jo, taková nasládlost. Jo, je to fakt fajn. Pokud někdo neví, jak chutná žlutý meloun, tak možná třeba s tím nebude spokojený. Já nevím asi, co bych vám k tomu víc řekl. Prostě chutná to jako žlutý meloun. Ty likvidy jsou strašně jednoduchý. Je tam prostě jedna složka, k tomu je led. Takže tam se není dál o čem bavit. Jdeme na další kousek a rovnou i poslední. No a jako posledně tady mango freeze, což mě celkem dost zajímá, protože se jedná o mango a je to pravá chuť manga s osvěžujícím ledovým pocitem. Jo? Takže zase nic složitýho, jedná se pouze o mango na ledu. Po vůni je to mango. Tam se není vůbec jako o čem bavit. Po chuti je to opravdu mangový. Jsou zvědavý, jestli to bude chutnat třeba líp jak moje mango, jo? Jako můj mangový tart, což si nemyslím. Mangový tart je prostě mangový tart. Co to je? Po vůni je to mango,
který prostě si člověk nezamění. Ale fakt jenom po vůni. To, co to je? Prvotní pocity byly, jak kdybych olíznul železo. Jak bych olízal prostě rezavý hřebík. Jak kdyby se výrobce snažil z manga dostat veškerou dřevnatost. Dřevnatost a dát ji pouze do tohohle likvidu. Já nesnáším kov v puse a úplně, jo, třeba zubařský nástroj a tak dále, jsou to vždycky na omdlení. Nesnáším kov v puse a mě tady tohle, já si to potáhnu, já cítím takovou tu dřevnatost a takový pocit prostě kovu v puse, prostě něčeho rezavého v puse, prostě taková ta kovová chuť. Fakt mě to nedělá dobře, ten likvid, to je divný. Tam teďka, když vydechnete, tak máte v puse, už odezněla ta kovová chuť, taková ta dřevnatá chuť a dojíždí tam lehce mango. Ale pro mě to je strašně málo. Pro mě to je zlé, pro mě to je špatný, protože já chci cítit celou dobu mango. Já si chci potáhnout a celou dobu chci cítit mango. Já nechci mít divný pocity nějakého dřevnatého likvidu, jo, nějakého dřevnatého manga, pocity z rezavého hřebíku v puse. Ano, jako dítě jsem olíznul rezavý hřebík. Takže já si to pamatuju, tu chuť. A to je přesně ono. Prostě taková kovová chuť, dřevnatá. A jak vydechnete, tak na konci tam prostě jde mango. Já si musím spravit chuť. Takže co vám řeknu o téhle ochutnávce? Pro mě to je zklamání. Jo? Co si budeme povídat, je to pro mě zklamání. Vodní meloun je... I když na jednu stranu je vodní melon takový celkem dost věrohodný, tak já bych chtěl u vodního melonu cítit tu sladkost, tu šťavnatost a tak dále. To tam nedostávám. Já tam dostávám takovou tu, což se vám už vysvětlila, takovou tu, i když je reálnou chuť, ale ne přesně toho, co bych chtěl v melounovém likvidu cítit. Co se týká žlutého melounu, tak to je za mě nejlepší ze všech těch třech likvidů, tak je nejlepší žlutý melon, protože opravdu chutná. Jako žlutý melon je sladoučky a je fakt jako dobrý. A tady. Mango chutná jako rezavý hřebík prostě. Jako rezavý dřevnatý hřebík. Nechutná mi to. Ne, nechutná mi to. Takže to je závěr téhle ochutnávky. Pro všechny je to všechno. No a kdo neví o mých likvidech, tak mám venku svoji řadu likvidů od Infamous, tak určitě mrkněte na web, mrkněte na Facebook, všechno jednoduše dohledáte, nebo se mrkněte na moji ochutnávku. Já vám, když si vzpomenu, tak vám tady přišpendlím. Takže určitě se na to podívejte. No a nezapomeňte odebírat kanál, když se blížíme ke 20 000 odběratelům, tak budu strašně moc rád, když kliknete na tlačítko odebírat. No a samozřejmě mě můžete podpořit i jinak a to je jednoduše na Patreonu. Tady nahoře je Patreon. Mějte se a u dalšího videa zdarec.